Dobře víte, že to herectví je velice zvláštní disciplína, kde hodně záleží na takzvaném štěstí, na tom, jestli si vás někdo jako všimne. A dokonce je tam hezký ta dvojsmyslná věta, tu já mám rád, jestli vás někdo obsadí. Vy jako herec potřebujete být obsazen, což je vlastně podivné. Ono to znamená jednak, že dostanete roli, ale zároveň to znamená, že nejste samostatný, že vás někdo obsadil. A já jsem se snažil vždycky studenty vést k tomu, aby si uměli i tu roli napsat. To znamená, aby je nemusel někdo obsadit, aby se obsadili sami. Aby, proto jsme tam měli to autorské divadlo, že oni si psali svoje vlastní věci, a právě Renata nebo Ester byla jedna z těch lidí, kteří v tomhle tom, to jim bylo přirozené, to pro ně bylo, to pro ně bylo něco, co e, brali za samozřejmé, že si píšou svoje věci a vlastní texty nebo vlastní monology. A ten záměr byl u všech studentů stejný, to znamená, aby oni opravdu zjistili na té škole, protože školu já považuji za takový svatý čas, kdy myslím, že latinsky schola znamená volno. Vlastně bytost má ještě volno. Vy jste ve škole, to znamená, ještě nemusíte vydělávat peníze, ještě nemáte takový tu, tu zátěž, kterou my jsme jako lidi si vymysleli, ty, ty, nesmysly, jako jsou peníze a tyhle ty věci, takže potom je musíme vydělávat ty peníze, že jo? Protože jsme uvěřili, že je potřebujeme. My jsme dokonce tak zvláštní bytosti, že se narodíme na planetu, kde všechno je. Planeta, které říkají indiáni matka země, pača mama, všechno má pro nás. Je tu vzduch, je tu voda, jsou tu suroviny, jsou tu rostliny, potraviny slunce, všechno tu je. A my jsme vymysleli záhadný takovou přesmičku, že si to musíme ještě jednou koupit. My jsme vymysleli svět, že si to ještě jednou nakoupíme, jako jo. Ale není vůbec jasné, kdy, jak si kdo to vymyslel, protože kdyby, když se na to koukáte jednoduše, tak samozřejmě tady nikdo nemá si co kupovat. Tady všechno je, ta země nám to poskytuje. No a my to musíme tak dělat. A když jsme ve škole, tak máme ještě to volno. A já si myslím, že toho volna by měl student využít právě k tomu. Ne k tomu, že je na nějaké škole, a tím pádem je jasné, že bude pokračovat v tom oboru, který začal studovat, ale aby toho volna využil k tomu, aby zjistil, co vlastně chce dělat, kam směřuje jestli náhodou ho nezajímá něco úplně jiného. A proto jsem byl šťastný, když někteří z těch studentů řekli, my vlastně nebudeme těmi herci, ale jsme rádi, že jsme prošli tou průpravou nějakou. A oni potom třeba byli nějací podnikatelé, nebo někteří ti studenti dělají různé věci, velmi se tak jako, někteří jsou i někde v Anglii, tak různě ve světě. Vím, že jedna studentka prý dělá dokonce nějakou krupierku nebo něco takového. A to se mi líbilo, že každý spíš hledá tu svoji osobní cestu. No a Esther našla tu svou cestu teda v tom takovém solovém působení pěveckém a kabaretierském a to je zřejmě její prostě její, její cesta a měla to takové to jakoby štěstí, i když nikdy nevíme, co je štěstí a co není, jak jsou takové ty historky vždycky pěkné, že ano, tak ona měla to štěstí, že mohla mít v televizi ten pořad ženský hlas a že tím pádem lidé se o ní jakoby dozvěděli a tím pádem potom, když ona někde zpívá a má koncert, tak je tam hodně lidí a přijdou se na ní podívat. V tom je jaksi proklatá role té televize, že může někoho proslavit vlastně. I když se často stane, že existuje spousta lidí velice talentovaných, ohromně nadaných, ale prostě se tak jako neproslaví. Nepodaří se to, z nějakých důvodů to nejde. A někdy ti lidé můžou být i nešťastní. To, potom, to herectví je potom smutná profese, když ten člověk ví, že je velmi talentovaný, pozoruje ve filmech a v televizi své kolegy, kteří nehrají lépe než on. Nejsou o nic lepší, ale on tam prostě není a oni tam jsou. A může to v člověku vést i k takovému smutku nějakému. Proto tu profesi považuji za takovou riskantní vlastně. No, protože vždycky jak i říkám, že nejsem herec.